v Šenově to žije. Jednou z nejkrásnějších obcí je Šenov u Ostravy. Vůbec nikdo neprohloupí, kdo se tady zastaví. Náměstí je sice malé, ale o to milejší. Starostové se tu starají o krajinu vezdejší. Staří mladí všichni spolu vytváří tu pohodu, protože se mají rádi, nebojí se důchodu. Kulturu si oblíbili, jsou tak trochu bohémy, snadno potom vyřeší se i složité problémy. Šenové, Šenové, ty jsi zkrátka náš. Šenové, Šenové, krásou oplýváš. Nejlepší je stejně na tom, že tu rádi žijeme, když je třeba pracujeme a když ne, tak pijeme. Kdo si myslí, že je lepší, ať se přijde podívat, uvidí, že lidé zdejší umí si i zaspívat. A pokud se něco zkazí, dáme se hned do práce, kamarádství zažijeme, k tomu trochu legrace. Než se hádat, tak je lepší být na sebe hodnější, to se potom všechno daří a lidé jsou šťastnější. Šenové,